Před 60 lety se zrodilo přátelství, které překonalo hranice a čas. Vše začalo skromnou myšlenkou učitelky Olgy Turekové, která propojila školy ve Slavičíně a Uhrovci. Tento první krok položil základy unikátní spolupráce mezi národy, která nezná hranic. A nyní, 60 let poté, jsme se sešli, abychom toto výročí důstojně oslavili. Tak dovolte mi, aby som vás ja tu srdečne privítala v zastúpení našej miestnej samosprávy obce Uhrovec, poslancov obecného zastupiteľstva a samozrejme všetkých tých, ktorí toto dnešné podujatie pre nás pripravovali. Ja by som pri tejto príležitosti 60. výročia cezhraničnej spolupráce chcela veľmi pekne poďakovať pánovi starostovi, ktorý nástupom do svojej funkcie oživil a zintenzívnil tú spoluprácu. Sme sa vlastne s poslancami obecného zastupiteľstva dohodli udeliť najvyššie ocenenie, cenu obce, najvyššiemu predstaviteľovi tohto mesta Slavičín. Když jsem byl malý, nebo když jsem na dětství vyrůstal ve Slavičíně, tak jsme skutečně všichni věděli, kde je Uhrovec. Pak byla taková pauza v těch vzájemných vztazích a pro mě to bylo důležité ty vztahy obnovit. A ještě jednou si moc vážím toho ocenění, moc jste mě překvapili a dojali, takže budu rád, když to přátelství udržíme i nadále. Užijte si dnešní den a ještě jednou děkuji. Šedesát let přátelství mezi Slavičínem a Uhrovcem se rozvinulo v dynamické partnerství plné konkrétních projektů. Od vybudování Slavičínského muzea, dokončeného s podporou Evropské unie v roce 2006, přes rekonstrukci bezbariérového mostu přátelství v roce 2020, který symbolizuje naše trvalé spojení. K tomu se přidává i moderní projekt Chytrý Slavičín, inovace bez hranic a udržitelného rozvoje. Tyto společné výsledky dokazují, že naše partnerství přináší hmatatelné výsledky a sjednocuje nás pro další desetiletí. Děláme, myslím si, že takový velmi důstojný krok v novém roce a to znamená, že budeme oceňovat ty, kteří se nějakým způsobem zasloužili o dobrou pověst města, ať už tady na jeho místě, to znamená, že rozvíjí nějakým způsobem život ve městě, anebo řekněme na úrovni celé České republiky, anebo třeba i ve světě. A jmenuji zastupitelstvo města Slavičín. Předáváme opravdu cenu města Slavičín, to je nejvýznamnější ocenění, právě u příležitosti 60 let vynikající spolupráce s obcí Uhrovec na Slovensku, takže já paní starostce gratuluju.
Je to pre nás zaväzujúce aj do budúcnosti. Je to zaväzujúce, pretože bolo toto ocenenie udelené práve za cezhraničnú spoluprácu, ktorá medzi týmito dvoma samosprávami trvá viac ako 60 rokov. Krátcenou pozdravím všechny občany, všechny návštěvníky, přátelé ze Slovenska, ale také zejména vás vystupující, protože si to velmi vážíme a bylo vidět opravdu, že máte ten folklor opravdu velmi rádi. Děkujeme. I po 60 letech Slováci a Češi žijí vedle sebe jako dva rovnocenné národy, které mají k sobě velmi blízko a mají se rádi. Naše společné projekty a získané evropské zdroje pomáhají rozvíjet mezilidské vztahy a zvyšovat kvalitu života na obou stranách hranice. Těšíme se na další roky přeshraniční spolupráce a děkujeme za 60 let přátelství.